Hezký. No, bylo těžký. Nevadí. Hezký. Hezký. Jo, Matý. Utíkej, Matý, utíkej, Matýsku, utíkej. Krásný. Dej mi taky. No, konečně. To je ono. Jo. Ano, to je ono. Utíkej, utíkej, ano, to je ono. Anto. A už střílej. Už tam zase hmalem přijde. Ještě, Matý, rychlej. No a ty si neřekneš vůbec. Hodíky ještě, Matýček, neodražené. Hezký, jo. No ano, to je ono. To je můj kluk. Super. No. No kam to střílí? No, chcelím to hrábit vystřelit. Jo, jo! Běž si, Maty, běž, běž, běž. Jo! Jo! Hezký sklený. Hezký, Matýsku, hezký. Krásný. Ukaž se, řekni si. Čílej, nekoukej do kol. Hezký. Jo! Teď to vyběhni. Ups. Dobře, ještě. Jo. Přidej, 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 Mati, přidej, přidej. Ustřílej, ustřílej. Jo. Nevadí, nevadí. Vádě. Moc.